Klíšťák a mistr Pekař. Arture, když jsme na hlídce, tak naší nejdůležitější povinností je hlídat. Klíšťáku, když nenakoupíme, tak nebudeme mít nic k večeři. Dobrá tedy, tak si nakupuj. Já budu hlídat tenhle supermarket. Ahoj, já jsem reklama na mléko, jsem Milky. Chtěl byste ochutnat, je to zdarma. To bych si opravdu dál. Mléčná lahůdka. Ahoj, Stuarte. Ahoj, Arture, jak se máš? Pořád jsi superhrdina? O, ano. A tady jsi, Arture. Ahoj, Stuarte. Ahoj, Klíšťáku. Vykličte budovu. A? Klíšťáku, máš tady něco, no, tady, víš, tady. Páni, drobeček? Nějaké smítko? Nebo šmouhu? Tak, už je to dobrý? Jo, dobře. Samozřejmě, jak se máte, příteli? Ne, ne, Klíšťáku, tady. Nějaký chlápek říká, že je mistr pekař. Říká, že dal bochník chleba do budovy a že to v poledne vybuchne. No, je už skoro poledne. Tak, to dělá půl libry. To je chleba! Utíkej, Stuarte! Dokud to ještě jde, zde přichází zlo. Ďábelské těsto vrace zpátky do pece, která tě upekla. Oh, strašně mě bolí hlava. Mám mléčné fousy. Fuj! Pane bože! Arture! Zachraň se! Klíšťáku, chyť se! To je teplíčko. A měkoučko. Tady bych mohl spát až do smrti. Bojuj, Klíšťáku, nevzdávej to! Ano! Musím tomu odolat. Nesmím podlehnout opojení z lásky ke chlebu. Dobrá práce, Arture. Dal jsi mi další příležitost, šanci v tom, čemu se říká život. Arture! Štěně! Obávám se, že všechno bude zničeno, Arture. Zachraň, co můžeš! Docela dobré. To musí být strašný šok. To je hrozné. Nemám pojištění proti chlebu. Nepodléhej panice, Stuarte. Můžeš to postavit znovu. Můžeš třeba začít s těmihle čistítky do uší. Haló? Je to pekárna bílého chleba? Tady je mistr Pekař. Mám na vás dotaz. Vy se vůbec nestydíte? Nemáte ani kousek slušnosti? Nemůžete aspoň uronit slzu za miliony obětí vašeho barbarství? Okamžik nezavěšujte. Másláku, potřebuju další tři pánve. Vy můžete za to, že lidé neochutnali pořádný chléb. No ano, ochutnal jsem tu beztvarou nechutnou houbu, kterou vydáváte za chleba. Lepí se na patro. Můžete z ní užmoulat tvrdou kuličku bez chuti. Ano, chci podat stížnost. Váš chléb je ostudou. Slyšíte mě? Pácháte zločin na chlebu a brzy budete potrestáni. Tak brzy, velmi brzy. Musím říct, přítelíčku, že tvoje instinkty se zlepšují. To, že jsme se zastavili u Stuarta, se ukázalo daleko hrdinější, než jsem předpokládal. To teda bylo hrdinství, vždyť ten obchod byl zdemolován. To jsou jen maličkosti, Arture. Bereš to moc vážně. Další chleba?
Počkej chvilku. No myslím, že je to ten samý chlápek. Klíšťáku, podívej, pekárna bílého chleba. Tenhle mistr pekař má asi něco proti potravinářskému průmyslu. Myslím, že je to hlavně pekárna, na kterou má spadeno. Takže ten chlápek je pekař a je to zloduch. Kdo by mohl znát ďábelské pekaře? Já vím. Vysoká škola pekařská! Ano, jsem tu děkanem již přes 25 let. A za celou tu dobu jsem měl jen jednoho studenta, který měl dostatečné schopnosti, aby vytvořil chlebovou bombu, jakou popisujete. Vlastně tento student byl vyloučen z této instituce. Proč? Proč? Provozoval zrůdné pekařské experimenty. Jasné porušování pekařského zákona. Víte... Vyráběl střílející buchty, plující koláče, takové věci. Upekl koblížek, který ukradl moje auto. Ale byl vyloučen s hanbou, zatrpklý zhrzený pekař. Od té doby jsem o něm neslyšel. Haló? Pamatuješ si na mě, děkane? Ne, tady je mistr pekař, ten, na kterého stále malicherně žárlíš. Já si tě moc dobře pamatuju. Tebe, který si mi znemožnil získat moji pekařskou licenci tím, že si mě vyloučil. Ale proč? Protože tvoje nicotné sebevědomí nesneslo hrozbu mého kulinářského genia. Tak, a dnes přesně v 5 hodin tvoje tyranie skončí. Děkané, ve sklepě byl nalezen bochník chleba. Mohu vám zavolat na zpátek? Máme tady nějaký problém. Tady, podívejte se sám. A řekněte, jestli to není podezřelé pečivo. To není pečivo, profesore. To je pečená bomba. Jaký je čas? 4:59 a 10 vteřin. 50 vteřin na odpojení bochníku chleba. To není dobré. Třicet vteřin. Nůž na chleba. Tady. 25 vteřin. Deset vteřin. Slyšeli jste? Musím už běžet, uvidíme se později. Počkat! O ne! Pane bože, co jsi to udělal? Klíšťáku, ty jsi to dokázal. Ty jsi snědl ten chleba a tím si ho zneškodnil. Ten zlotřilý pekař znamená nebezpečí. Hlupáci.
Cože udělal ten klíšťák? Mohl jsem tušit, že dříve nebo později se do toho zaplete nějaký superhrdina. Časy jsou zlé, másláku, a proto vyžadují zoufalé činy, velké činy, obrovské činy. Činy, kvůli kterým bude celé město jednou provždy litovat, že podporovalo tu školu šarlatánů. Dejte mi kancelář starosty. A tento takzvaný pekař dal starostovi průhlednému ultimátum. Požaduje běžné přísady do pečení v ohromné množství. A pokud nebudou doručeny, podle jeho pokynů, zahájí chlebové bombardování. Starosta oznámil své rozhodnutí na tiskové konferenci. Odsouhlasil jsem dodávku zásob podle požadavku mistra pekaře. Ale pane starosto, nezastává snad město politiku odmítání všech teroristických hrozeb? No ano, asi to můžete nazvat teroristickou hrozbou. Ale je tu také hrozba pečení, velmi rychlého a velkého pečení. Jsi v pořádku? Musíme být, kamaráde. Máme daleko důležitější věc na práci. Necháme toho mrzkého pekaře nashromáždit základní suroviny. Ale až se dostane k cukru, tak ochutná hořkou chuť zákona. Mistře pekaři, ten tvůj kulinářský zločin narazil na útes zákona. Úžasné. Tak, bídný červe, přeci jen se setkáváme. Másláku? Podívej se, Arture, nahoru, letí na nás houska! Drž se, kamarádičku! Sundej ze mě tu housku! On nám to pomazal! Vytrvalý a spolehlivý parťáku. My tomu chlebu ještě ukážeme. No. Moje křídla. Podívej, museli to tu ztratit. A tady. Další housky? Recept na těsto. 10 deka a pak vařit. Děleno 2 misty. To je stopa. Třetina, 1/3. Oh, ne. Pokud rozumím dobře těm poměrům, tak když nakyne tohle těsto, tak to zavalí celé město. A kde by mohl promíchat takové množství těsta? Velký uzavřený prostor, jako stadion, nebo kluziště, nebo městská plovárna. Předpokládám, že bych měl litovat, že jsme tam museli nechat ten cukr, másláku. Ale já se přeci jen městu pomstím. A moje pomsta bude sladká. Dobrá, mistře pekaři, tak už toho bylo dost. Ty zloduchu, mám tvé housky. Paul!
Tak, mám tě. Budeš mít dostatek času na zdokonalování svého pekařského umění ve vězeňské kuchyni. Možná, ale ty už nezastavíš moje samokynoucí těsto. Už kyne! Zavalu to celé město! Musíme něco udělat! Tak přemýšlej. Musíme něco vymyslet, přítelíčku. No, asi velká rána by... To je ono, zvuková rána. Zvuková rána? Zvuková rána určitě zničí obrovské těsto. Ale jak takovou ránu uděláme? Střelo, střelo! Střelo, vstávej! Je to naléhavé! Co? Kdo je tu? Střelo, to jsem já, Klíšťák, probuď se! Ohromné těsto by mohlo zavalit město a my potřebujeme tvůj kanón. Dobře, dobře. Jen si vezmu kalhoty. Potřebujeme takovou zvukovou ránu, aby těsto opadlo. Poslouchej, chci, aby se zdvojnásobil, ne, strojnásobil množství výbušniny, které používáš normálně. Strojnásobil? Ne! Jen ta exploze, když neberu v úvahu rychlost, s jakou to vypálí, to musí normálního člověka zabít. Ale vsadím se, že já to přežiju. Klíšťáku, odvrátil si další nebezpečí, které hrozilo městu. Ano, a město vypadá téměř mírumilovně pod nánosem čerstvě napadaného těsta. Ale nesmíme zapomenout na poučení, které jsme získali, Arture, že si člověk nemá zahrávat se čtyřmi základními druhy potravin. Docela bych si dal trochu cukru.